Odhalte tajemství vesmíru a otevřete dveře k naplnění svých nejhlubších tužeb. Věděli jste, že klíč k dosažení vašich snů leží ve spojení vašeho vědomí s vibracemi vesmíru? Tento stručný průvodce vám ukáže 5 zásadních kroků, jak naladit své vnitřní vibrace na frekvenci vesmíru a přitáhnout do svého života to, po čem skutečně toužíte. A tak se ponořte do této úžasné cesty sebeobjevování a nechte vesmír, aby vám pomohl uskutečnit vaše sny. Jste připraveni objevit svůj skrytý potenciál? Tak pojďme na to. Vesmír je zrcadlem našeho vědomí, odrazem našich nejhlubších tužeb a přesvědčení. Každý aspekt našeho života, od reality, kterou prožíváme, až po osobní zkušenosti, které formují naši cestu, je výsledkem toho, kam zaměřujeme svou pozornost a energii. Stejně jako planety obíhají kolem Slunce, i naše myšlenky, emoce a vnímání jsou přitahovány k tomu, na co se soustředíme. Síla našeho vědomí je nesmírná. Cokoliv, čemu věnujeme svou energii, roste a nabývá na významu v našem životě. Naopak to, co přehlížíme, postupně mizí z naší sféry zkušeností. Problém však často spočívá v tom, že se do tohoto procesu zapojujeme nevědomky, aniž bychom si uvědomovali, jak mocný nástroj máme v rukou. Klíčem k ovládnutí této síly je pochopení, že ne všechno, co se v našem životě odehrává, musí nutně ovlivnit naší prožitou zkušenost. Máme možnost volby. Můžeme se rozhodnout, čemu budeme věnovat svou pozornost a tím určit, co bude formovat naši realitu. Odepřením pozornosti negativním událostem a okolnostem snižujeme jejich vliv na naši vibrační energii a otevíráme prostor pro přitažení toho, po čem skutečně toužíme. V kontextu zákona přitažlivosti se často věří, že naše myšlenky formují realitu. Avšak myšlenky sami o sobě jsou pouze plavidly, která hledají naší pozornost. Máme moc je posílit s nadšeným ano, nebo neutralizovat s laskavým ne, děkuji. Jsou to právě naše myšlenky, které řídí naši energii a určují, jak vesmír reaguje na naše záměry. Proto je zvládnutí komunikace s vesmírem založeno na vědomém směřování naší energie k povznášejícím myšlenkám a ignorování těch negativních. Tím, že se naladíme na vysoké vibrace lásky, vděčnosti a hojnosti, vytváříme prostor pro zázraky ve svém životě. Vesmír naslouchá jazyku našeho srdce. Stačí jen otevřít mysl, důvěřovat své intuici a nechat se vést ke svému nejvyššímu potenciálu. První a nejzásadnější krok ke komunikaci s vesmírem spočívá v uvědomění si směru naší pozornosti. Od okamžiku našeho zrození se vesmír neustále ptá, co si přeješ? Abychom dokázali účinně vyjádřit své touhy a záměry, musíme se naučit mluvit jazykem, kterému vesmír rozumí. Jazykem energie a vibrací. Vesmír neinterpretuje naše přání skrze mluvená slova, ale prostřednictvím vibračních odpovědí, které vysíláme. Každá naše reakce, ať už vědomá či nevědomá, je vesmírem vnímána jako souhlas a pozvánka k přitažení více stejných zkušeností. Pochopení tohoto principu nás vede k mistrovství v umění selektivního zaměření. Představme si sebe sama jako dirigenta orchestru života. Máme moc rozhodnout, které myšlenky a emoce zvýrazníme svou pozorností a kterým dovolíme vyznít dostracena.
Zaměřením se na určitý aspekt naší reality mu dáváme sílu a energii růst, zatímco to, co vědomě přehlížíme, postupně mizí z našeho života. Naše pozornost se tak stává mocným nástrojem, jímž vesmíru sdělujeme své preference a spolutvoříme složení své životní symfonie. Odepřením pozornosti určitým myšlenkám či okolnostem vysíláme jasný signál, že o jejich přítomnost ve svém životě prostě nestojíme. Tento hluboký vhled nám odhaluje naší význačnou roli v procesu tvoření vlastní reality. Jsme dirigenty svého života a každým okamžikem určujeme, jaké tóny v něm zazní. S tímto vědomím přistupujeme k druhému principu. Vždy myslet a mluvit v přítomném čase. Jakoby naše přání byla již naplněna. Nalaďme se na frekvenci svých snů a dovolme vesmíru, aby nám přinesl to nejlepší, co pro nás má připraveno. Vykročme na cestu sebeobjevování a spoluvytváření s důvěrou, že každý krok je tím správným směrem k naplnění našeho nejvyššího potenciálu. Vesmír ve své nekonečné moudrosti vnímá pouze přítomný okamžik jako jedinou a pravou realitu, ačkoliv se naše mysl může zatoulat do vzpomínek na minulost či představ o budoucnosti, jsou to pouze ozvěny v porovnání s tím, co se odehrává tady a teď. Přítomnost je místem, kde vesmír naslouchá a reaguje na naše vědomé či nevědomé záměry. Chceme-li skutečně porozumět komunikaci s vesmírem, musíme si uvědomit, že samotné myšlení je formou rozhovoru s touto všude prostupnou entitou. Nicméně způsob, jakým vesmír interpretuje naše myšlenky a pocity, se může lišit od našich očekávání. Představme si, že opakovaně vysíláme do vesmíru přání, budu úspěšný. Vesmír tuto vibraci překládá jako nejsem úspěšný nyní v přítomnosti. Klíčem k manifestaci našich tužeb je proto prožívat je tak, jako by již byly naplněny. Každá možná realita, včetně té, po níž toužíme, již existuje v nekonečném množství variant. Když se tedy naplno ponoříme do pocitu, že jsme již dosáhli svých cílů, vesmír začne přetvářet naši realitu, aby odpovídala této vibrační frekvenci. Hlavním poselstvím je, že musíme cítit a prožívat, jako bychom již měli to, co se snažíme přitáhnout do svého života. Každá potenciální realita je vetkána do velkolepé tapisérie existence, čekající na naše vědomé spojení. Tím, že se plně angažujeme v přítomném okamžiku a naplníme se pocitem, jako by naše přání byla již vyslyšena, slaďujeme svou vibrační frekvenci s tvůrčími silami vesmíru. Dovolme si tedy prožívat radost, vděčnost a nadšení z toho, co teprve přijde, jako by to bylo již součástí naší přítomnosti. Vesmír naslouchá jazyku našeho srdce a je připraven nám pomoci uskutečnit naše nejodvážnější sny. Stačí jen důvěřovat, otevřít se a přijmout nekonečné možnosti, které nám život nabízí. Komunikace s vesmírem tedy nespočívá pouze ve vyjádření našich přání, ale v jejich skutečném zmotnění v přítomném okamžiku. Abychom mohli plně pochopit a ovládnout toto umění, je nezbytné rozšířit své vědomí a prohloubit porozumění sobě samým. Život lze přirovnat ke složité a neustále se měnící hře. Jejíž pravidla nejsou vždy jasně daná. Na rozdíl od přímočarého příběhu je život
interaktivní a dynamický, vyžadující od nás neustálé přizpůsobování a růst. Naše úroveň mistrovství v této hře je definována hloubkou našeho pochopení jejich komplexních aspektů. Představme si, že vstupujeme do spletitého bludiště poprvé. Můžeme se cítit ztraceni a přemoženi jeho složitými cestami a zákrutami. A to je podobně i v životě, když začínáme rozšiřovat své vědomí a nalaďovat se na mnoho vrstevnatost vesmíru. Může nás to zpočátku prostě ohromit. Postupně však zjišťujeme, že s každým krokem se zlepšuje naše schopnost orientovat se v komplexnosti bytí. Je to jako objevovat skryté zkratky a odkrývat skrytá zákoutí bludiště. Čím lépe rozumíme jeho rozložení, tím snáze se v něm pohybujeme a činíme tedy lepší rozhodnutí. Stejně tak rozšiřování vědomí zahrnuje prohlubování našeho povědomí o vlastním nitru, myšlenkových procesech a vesmíru, který nás obklopuje. V této velkolepé hře existence platí, že čím více proměnných dokážeme identifikovat a pochopit, tím obratněji se můžeme zapojit do jejího průběhu. Přijetím širšího povědomí se posouváme z role pasivního pozorovatele do pozice aktivního tvůrce své reality. Záměrná rozhodnutí, která činíme na základě hlubšího porozumění, formují naši vysněnou budoucnost. Rozšiřování vědomí je nekončící proces objevování, který nás vede k hlubšímu spojení s naší pravou podstatou. Každý krok na této cestě nás přibližuje k mistrovství ve hře života a otevírá nám nové obzory možností. Nechme se vést svou zvědavostí, intuicí a odvahou a překračovat hranice známého. Vesmír nás v každém okamžiku zve k probuzení do větší verze sebe sama. Čtvrtým zásadním krokem ke skutečnému propojení s vesmírem je naladění se na svůj vnitřní navigační systém. Tento systém funguje jako kompas, který nás vede spletitými cestami života a pomáhá nám orientovat se v nekonečném oceánu energie. Je důležité si uvědomit, že vesmír komunikuje především jazykem vibrací a pocitů, nikoli slovy a myšlenkami, které mohou být často zavádějící. Naše emoce, instinkty a intuitivní reakce jsou nejspolehlivějšími ukazateli, zda kráčíme po své autentické cestě. Když něco cítíme jako správné a v souladu s naším nejhlubším já, je to jasný signál, že jsme na správné trajektorii. Naopak, pocity vnitřního nesouladu a nepohody naznačují, že se vzdalujeme od svého pravého já a směřujeme na cestí. Tento navigační systém je založen na principu rezonance. Přijímejme to, co s námi skutečně rezonuje, a ignorujme vše, co v nás vyvolává negativní odezvu. Nenechme se strhnout přikládáním důležitosti věcem, které nás stahují dolů a brání nám v rozletu. Je zásadní rozlišovat mezi přáními poháněnými egem a těmi, která vycházejí z hlouby naší duše. Egoická mysl se nás může snažit přesvědčit, že naplnění jejich tužeb přinese skutečnou radost a naplnění. Pokud však poctivě nasloucháme svému nitru, snadno odhalíme, co s námi opravdu rezonuje. Důvěřujme této vnitřní moudrosti a nechme se jí vést. Pokud něco cítíme jako špatné nebo nesprávné, nebojme se to pustit a nechat být. Tím, že konzistentně volíme to, co v nás vyvolává pocit správnosti a souladu, přirozeně následujeme svou pravou cestu.
Naladění se na tento vnitřní kompas nám umožňuje snížit potřebu neustálého přemýšlení a analyzování, neboť důvěřujeme hlasu svého srdce. Naučme se naslouchat jemným vibracím své duše a dovolme jim, aby nás vedli k naplnění našeho nejvyššího potenciálu. Vesmír nám neustále dává znamení a ukazuje směr. Stačí jen být bdělí, otevření a ochotní následovat volání svého nitra. S každým krokem, který učiníme v souladu se svým pravým já, se přibližujeme k hlubšímu spojení s moudrostí a láskou vesmíru. Využití síly opakování je výbornou technikou, která nám umožňuje přetvářet naše podvědomé přesvědčení a aktivně formovat naši realitu. Představme si, že toužíme proměnit nejistotu v neochvějné sebevědomí. Klíčem k této transformaci je konzistentní potvrzování nového přesvědčení, které se stane naší mantrou. Mohli bychom si například opakovat: jsem nejsebevědomější člověk na světě. Důležité však je, abychom tato slova neopakovali pouze mechanicky, ale skutečně stělesňovali sebevědomí, po kterém toužíme. Nezáleží na tom, v jakém stavu se momentálně nacházíme. Naše pozornost by měla být plně zaměřena na to, čím se chceme stát. Tím, že neustále posilujeme toto pozitivní tvrzení, začneme ho energeticky formovat a vtiskávat do své podvědomé mysli. Postupně naše podvědomí zachytí tento energetický posun a začne ho odrážet v našich životních zkušenostech. Jak budeme prožívat stále větší sebevědomí, naše činy, chování a projevy začnou přirozeně zrcadlit tuto vnitřní proměnu. Staneme se stělesněním sebevědomí, po kterém jsme toužili, a naše realita se začne přizpůsobovat tomuto novému vibračnímu nastavení. Síla opakování spočívá v tom, že nám umožní přepsat limitující přesvědčení a nahradit je těmi, které podporují náš růst a naplnění. Vytrvalým opakováním a prožíváním našich vysněných kvalit a stavů vytváříme novou neuronovou síť, která se stává dominantní a určuje naše prožívání reality. Vesmír pak reaguje na tyto vnitřní změny a přináší nám zkušenosti, které odráží naše nové vibrační nastavení. Pamatujme, že proměna našeho života začíná uvnitř nás samotných. Skrze vědomé využití síly opakování se stáváme aktivními tvůrci své reality a přitahujeme do svého života to, co si přejeme prožívat. S každým opakováním a stělesněním našich vysněných kvalit posilujeme své spojení s nekonečnou moudrostí a tvořivou silou vesmíru. Krok za krokem se stáváme tím, kým jsme vždy byli určeni být. Sebevědomými, naplněnými a svobodnými bytostmi, které s lehkostí manifestují i své největší sny.